Keď sa povie kvantová fyzika, mnohí nevedia, čo si pod tým predstaviť, ale dotýka sa nás všetkých, či veríte, či neveríte. A možno, ak sa naučíme pracovať, kvantovať so svojím vedomím, tak dosiahneme všetko, čo v skutočnosti chceme. A aj na tieto témy sa budem dnes rozprávať s mojím cteným hosťom, ktorým je sám pán profesor Jan Rak. Jan, vítajte. Taky mě těší, zdravím všechny diváky a posluchače a díky za pozvání. No, ja sa veľmi teším a musím povedať, že hádam som si to až vykvantovala, pretože sme sa dohodli veľmi rýchlo, až som z toho bola prekvapená. A Jan, predtým, než začneme, teda tú našu tému, ktorú chcem, a to je hlavne také tá kvantová fyzika v praxi, viete, lebo znie to veľmi tak akože učenie. Vlastne aj vy ste veľmi učený človek a naozaj ste si prešli mnohými vecami vo svojom živote, ale mňa fascinuje to, ako si to človek vie uviesť do života, respektíve možno, že najprv tomu musí nejakým spôsobom uveriť. Ale než začneme, tak ja by som vás aspoň v krátkosti chcela predstaviť divakom podcastu Odznova a posluchačom podcastu Odznova, pretože možno nie všetci vás poznajú, aj keď si to nemyslím, pretože v poslednej dobe ste robili dosť veľa rozhovorov, v ktorých vás bolo možné zachytiť. Takže vy ste v podstate pôsobili dlhé roky v CERNE, na najväčšom urýchľovači častíc na svete. V New Yorku ste pracovali na novom urýchľovači a experimente Phoenix. Na univerzite vo Fínsku ste získali profesúru a vašim hlavným výskumným zameraním je relativistická kvantová teória poľa. V súčasnosti ste vedúcim projektu fínskej účasti na experimente ALICE vo veľkom hadronovom urýchľovači v CERNE. No a od doby, kedy ste sa zoznámili so základmi kvantovej fyziky, ste našli veľa zaujímavých súvislostí medzi kvantovou fyzikou a svetom spirituality. A povedzte, je tam zachytené správne, alebo sú informácie, ktoré som si o vás získala aktuálne, prípadne ma opravte na úvod? Je to krásne, môžeme si týkať, jestli to nedá. Môžeme, no tak to je pre mňa česť, Jo, akože dobře. takto. Takže, dobře, hele, zjistila si to správně až na to, že od roku 2020 už nepůsobím ve Finsku a působím ve soukromém výzkumu, který je zaměřený a převážně na jako rozvoj teslových technologií. A Teslové technológie, to je niečo, čo ľudí naozaj veľmi zaujíma. A pretože aj okolo toho je opraden, sú také rúška tajomstva, častokrát sa to tak hovorí, že mnohé tie patenty boli zakopané, zahrabané a že to naschvál a ja neviem čo. Takže to znie veľmi zaujímavo. Ale ja by som sa takto na úvod, ťa teraz sa musím preklopiť do toho tykania, ale si to vykvantujem v tej hlave, že skrátka, ako by sme to Presne. mali od nepamäti, áno. Že vlastne, ako si sa ty k tomuto celému dostal a hlavne, kedy si začal badať takéto praktické využitie v tom živote človeka? Alebo čo ťa k tomu viedlo? A ako to celé vlastne bolo? Mě vždycky přitahovaly otázky, které přesahují takový ten denodenní život ve smyslu, co to je, jaký je smysl života, co je po smrti. Víš, jako takové ty ontologické otázky bytí. Jo? A proto jsem taky začal studovat jadernou fyziku, kvantovou fyziku a tak dále na matematicko-fyzikální fakultě, protože se mně zdálo, já myslím, že dost oprávněně, že fyzika má velice blízko k pochopení toho, co to je vlastně vesmír kolem nás a jakým způsobem funguje. No a tak jsem se dostal právě do těch experimentů a zařízení a institucí, které si jmenovala. Nějaký čas jsme pracovali dokonce i v Rusku po revoluci těsně, pak v Německu, v Heidelberg Max Planck Institutu, a pak právě v té Americe, jak jsi zmiňovala, a nakonec CERNu. CERN je vlastně ten urychlovač, ten velký hadronový urychlovač. Já to nazývám, že to je vlastně největší mikroskop na světě, protože to je vlastně zařízení, které zkoumá niternou strukturu hmoty.
A celé to bylo vlastně, celé je to založené na tom, že podle současné fyziky se vlastně všechny interakce, silové působení mezi částicemi skládá ze čtyřech nebo třech základních, záleží, jak se na to, kdo z nás dívá, a je to vlastně, jsou to interakce gravitační, interakce elektromagnetické, nebo dneska mluvíme o elektroslabé interakci, což je sjednocení elektrických a jaderných slabých sil, a pak je to, a pak jsou to síly jaderné, ty, které drží pohromadě jádra atomů a které vlastně, když se uvolní, tak je využíváme ve smyslu jaderné energie a podobně. No a před nějakou dobou jsem si čím dál tím víc začínal uvědomovat, že existuje ještě něco za tím jako fyzikálním zkoumáním vesmíru. A tak to mě právě přivedla hlavně kvantová fyzika, kterou miluju a studoval jsem mnoho let, protože to je základ i té jaderné fyziky. Jo. A kvantová fyzika vlastně přivedla, podle mě způsobila jednu z největších revolucí, jakoby v chápání toho, co je vesmír kolem nás, a ten, a ta revoluce pochází podle mě hlavně z toho úhlu, že zavedla nebo jako zdůraznila pojem vědomí. Jo. Ukazuje se, že v kvantové fyzice vědomí nějakým způsobem hraje klíčovou roli v tom, co pozorujeme. A já bych řekl, že se vede taková trošku jakoby bitva, nebo vždycky se vedla, jo, mezi vědci a filozofy, kteří se dívali na svět takzvaným klasickým pohledem. Ten klasický pohled to znamená, že já žiju v nějakém vesmíru, jehož jsem součástí, ten vesmír nějakým způsobem pozoruji, já jako pozorovatel, ale to, co se děje v tom vesmíru, je na tom aktu pozorování, na tom, jestli to pozoruju nebo ne, nezávislý. To, já bych to shrnul jednoduše do té Descartovy filozofické otázky, jestli existuje měsíc, když se na něj, když ho nikdo nepozoruje, jo? A Descartes jako dovozoval, že vlastně si tím nikdo nemůže být jistý, že když vesmír nikdo nepo, když je měsíc nikdo nepozoruje, tak ten měsíc neexistuje. A klasický, vlastně takový ten klasický pohled, který zastával například Albert Einstein, je, že ten měsíc samozřejmě existuje, i když ho nikdo nepozoruje, tak ten se opírá o to klasické pojetí vnímání světa, které vlastně bych řekl hodně jakoby zdůraznila, nebo hodně se o něj opírá hlavně ta naše euroatlantická západní civilizace, která prošla průmyslovou revolucí. Jo? My jsme od dob Newtona a podobně prostě vybudovali systém racionálního chápání vesmíru, potažmo jsme vlastně Newton způsobil obrovskou revoluci v chápání toho, co je svět, protože nejenom to, že umožnil lidem chápat vlastně gravitaci a Newtonovy zákony jsou známé, ty se učí i na základní škole, ale hlavně vytvořil systém takzvaného diferenciálního kalkulu, jo, což je vlastně vytvořil základ moderní matematiky, jo, spolu s Leibnizem, který nám vlastně umožnil svým způsobem, mně se to tak jako nezdá, ale Newton byl totiž také velký alchymista a tím, že vytvořil tento matematický systém, tak se mu podařilo vlastně svým způsobem splnit jisté aspekty alchymistických snů, například předpovídání budoucnosti. Dneska máme pohybové rovnice, které umožňují předpovědět pohyb astrofyzikálních těles, planet, komet, a my dokážeme přesně spočítat, že za 1 200 000 let se ta kometa nebo planeta bude nacházet v té a té pozici. Takže to vlastně vytvořilo hodně vlastně takový ten dojem,
mechanistického vesmíru, že vesmír, to, co prožíváme, jakýsi stroj, mašina, že se dá vypočítat přesně, známe-li dostatečně, máme-li k dispozici dostatek informací, tak dokážeme vypočítat cokoliv v budoucnosti. Jo. I dneska jsou vlastně úvahy typu, že kdybychom znali rozložení všech atomů ve vesmíru, tak dokážeme vypočítat jakoukoliv jeho budoucnost. Jo. No a to je takový ten klasický pohled, velice zjednodušeně samozřejmě, který zastává i dnes spoustu lidí, ale s tím obrovsky zahýbala ty objevy kvantové fyziky na začátku 20. století, které ukázaly, že nějakým způsobem vědomí, jo. To, jestli pozorovatel něco pozoruje nebo ne, je velký rozdíl. Neboli, že všechno to, co existuje, tak pozorujeme. Promiň, všechno to, co existuje, tak je výsledkem toho pozorování. Neboli, že je nějaký objekt, my řekneme ten měsíc, jo, takže ten prostě tam jako fyzický je, je to hmotné těleso, ale na té kvantové úrovni se ukazuje, že ty objekty neexistují ve smyslu nějaké fyzické existence, ale existují ve formě jakési vlnové funkce, z které můžeme získat jakoby rozdělení pravděpodobnosti. Ale samotná ta vlnová funkce není fyzický objekt a nelze jí samotnou pozorovat. Jo. Ta existence je nepozorovatelná, ale co je princip toho pozorování, že vědomí nějakým způsobem interaguje s tou vlnou pravděpodobnosti, s tou vlnovou funkcí a vytváří informaci, což je vlastně kvalium, senzorický zážitek, to, co pak jako vnímáme, jo, ale to je v podstatě informace. Víš, já se podívám nějakým směrem a vlnová funkce toho objektu mě řekne, s jakou pravděpodobností tam ten objekt mohu pozorovat, jo. A pak vědomí s interakcí s tou vlnovou funkcí vlastně vytvoří informaci o tom objektu a mně se zdá, že tam ten objekt jakoby vidí. Ale já ho, jo, rozumíš, ale já ho tam nevidím, já jenom jsem získal z toho pole těch možností, jsem získal informaci, která mě vytváří iluzorní představu, jo, o tom, že se dívám na skutečný objekt, jo. Hej. Takže takhle bych to velice jako zjednodušeně Ja sa smejem, lebo no. teda neviem, či toto bolo zjednodušenie jednoduché, že či si to každý vedel takto akože nejako predstaviť, ale ja som si teda napozerala zo pár rozhovorov a to, čo mňa zaujíma, to, čo by som veľmi chcela vlastne do toho nášho dnešného spoločného rozhovoru, Jan, dostať, je, že aby si to ľudia vedeli predstaviť, lebo vieš to, ty keď to porovnáš na tom mesiaci, tak áno, však vlastne dostatočný počet ľudí každý večer vyjde von a vidia, že tam je, čiže v tom kolektívnom vedomí je úplne jasné a zrejmé a nespochybniteľné, že ten mesiac tam naozaj je, lebo dostatočný počet ľudí ho večer vidí. Hej? A keď sa stretnú niekde pri káve, tak nikto nebude spochybňovať, či mesiac je, nie je, alebo čo vlastne je s mesiacom. No mesiac predsa je. Ale mňa skôr toto preklapanie tej kvantovej fyziky alebo to kvantovanie, ja vôbec neviem, či to správne vyjadrujem, zaujíma a teda nielen mňa, lebo ja som teda hneď povedala všetkým, že aký úlovok sa mi podaril, že budem mať Jana Raka v podcaste, že to preklopenie do takého toho konkrétneho života, aby to ľudia vedeli využívať tak nejak ten svoj prospech toho bežného života. A hneď tu mám akože aj takú, že prvú otázku, lebo že ako by si to človek takto mohol nejak predstaviť, že predstavme si, že nás teraz počúva, pozera niekto, kto je chorý a teraz vie si, má nejakú chorobu. Áno, to je jedno, teraz nebudeme hovoriť, že akú. A vie si vlastne človek vďaka kvantovej fyzike premeniť tú svoju vlastnú realitu a teda vyzdravieť? Hele, odpověď na tvou otázku je, nebo to, co jsi teďka říkala. Já bych se vrátil trošku k tomu, kde jsi začala. Jo. Ty jsi říkala, že když se setkají lidé a u kafe a budou si povídat, nikdo z nich nikdy nevznese
jakoukoliv pochybnost o tom, že měsíc přeci skutečně existuje, i Ano. když ho nikdo nepochybuje. Já bych řekl, že to je jenom částečně pravda, protože jsou lidé, a minimálně jeden sedí teďka virtuálně před tebou, Ano. kteří to tak nevidí. Mhm. No a teďka já bych řekl, a právě týká se to těch pragmatických použití, jo. Například to, co jsi zmínila, jestli někdo, když je nemocen, jestli nějakým způsobem si může změnou chápání a myšlení pomoci vlastně ten svůj stav buď zlepšit nebo vyřešit, tak moje odpověď je samozřejmě ano. Teda takhle, samozřejmě. Já věřím tomu, to je moje chápání, to je můj postoj ke světu a řekl bych, že ale celé se to zjednodušeně dá vlastně vyjádřit myšlenkou, jo, kterou propaguje i tvoje kolegyně od vás na Slovensku, Banášová, jak se jmenuje, prosím Adela tě, Vincová. Adela, přesně, no, Banášová, já jsem u ní jednou byl v tom, a ten její pořad se, nevím, jestli to ještě existuje, nebo ne, se, všetko je ináč, je tak. Trochu inak zadalo Nebo sa. trochu, aha, trochu jinak. Tak jako podle mě, velice zhuštěně řečeno, jo, bych řekl, že když že jakmile si člověk dokáže, jakmile v sobě dokáže najít vnitřní svobodu a připustit, jo, že věci mohou být jinak, než to, jak čemu celý život věří, jak se mu říká ve sdělovacích prostředcích, jak se mu říká doma v rodině, to, čemu věří všichni jeho přátelé, jo, tak v okamžiku, kdy tohle to připustí, tak objeví nové aspekty bytí, jo, které se opírají, podle mého názoru, které se dají opřít o nejmodernější vědecké poznatky i o nejmodernější vědecké poznatky, ale současně i o 10 000 let staré filozofie, které říkají, jo, stejně jako kvantová fyzika, že vesmír, objektivní realita tam venku je svým způsobem iluze nebo sen, které vytváří vědomí nějakým způsobem podle pravidel jistých, jak si zmínila, kolektivní vědomí a tak, a vytváří tu realitu tak, že se nám zdá, že je ta realita objektivní a že v ní žijou ostatní objektivní pozorovatelé, které jsou ode mě odděleni a tak dál a tak dál a tak dál. Takže tím chci já říct to, že to moje preludium o tom, co to vlastně kvantová fyzika je, byla snaha ukázat lidem, že není absolutně vyloučeno, že existuje alternativní pohled na to, co prožíváme. Ve smyslu toho klasického objektivismu, že prostě vesmír, že měsíc prostě je, i když se na něj nikdo nedívá, že když doktor vysloví diagnózu XY, takže její následky té diagnózy jsou objektivní a nelze s tím nic dělat a je třeba jenom jako putovat tou cestou, kterou jako tím a následovat ten osud, který vyřkl ten doktor a podobně. Jo? To je podle mě, já nevím, jestli to říkám dost srozumitelně, ale vlastně jedná se o zásadní přehodnotu. Víš to, jestli, hele, je spousta lidí, já bych řekl možná asi většina, asi určitě asi většina, která je, dejme tomu, naprosto spokojená s tím, jakým způsobem svět kolem sebe vnímá, jo, a nemá potřebu se zabývat otázkami života a smrti a co to je vědomí a jsou spokojení prostě, jak to je, mají svoje
majú svoje priority, rozumieš, a ty proste nic takového nikdy zajímat nebude, jo. A to je v pořádku, ja je plne respektujú. Ja jenom mluvím za svoji jakoby komunitu lidí, kteří se snaží najít pravdu, která je možná trošku schovaná někde hloubš, a odmítám přijímat pravdu těch ostatních lidí jenom proto, že mají nějakou jakoby autoritu k tomu, aby mi sdělovali, co je pravda. Víš, to je, já to co teďka říkám, se ti zdá možná jako že to nesouvisí s tím tématem, které ty si jako Nie, uvedla. ono to súvisí. Ale súvisí to ohromne práve, no, pretože v okamžiku, kdy přijímáš do svého života pravdy a věříš jim jenom proto, že mi to někdo řekl, že to tak je, nebo že to tak všichni, že většina lidí kolem mě to má taky tak, jo, tak je to podle mě poměrně, nebo je to dobrý postup, jo, ale má jisté nevýhody, jo, a nevýhody jsou tomu, že se mohu dostat do situace, kde věřím něčemu, co tak úplně třeba pravda nemusí být, a pak moje vnímání reality ovlivňuje vlastně někdo jiný, protože jestliže uvěřím v pravdu, já řeknu takovou jednoduše, třeba jsme se bavili o té diagnóze, nebo že třeba rozumím, že vesmír vzniknul před 13,8 miliardami let. To je prostě pravda, kterou mi sděluje někdo zvenku. Já si to ověřit nemohu, že jo? Ale myslím, že každý z nás má obrovskou svobodu vnitřní nakládat s informacemi a s tím, čemu věří, podle toho, co mu říká jeho nejniternější jako instinkty srdce a tak dále. Já to mohu všechno respektovat. Nemám vůbec žádný problém s tím, ať si každý, jako rozumí, kdo čemu věří, ale já sám se řídím tím, že vidím kolem sebe filozofie, které pocházejí jako takové ty mystické vhledy, které pocházejí, prostě jsou 10 000 let staré z Tibetu, víš, tam ta orientální filozofie, která se neskutečným způsobem potkává právě s tím vnímáním moderní kvantové fyziky. Spousta významných fyziků, které proslavili právě objevy kvantové fyziky, Schrödinger, Heisenberg, já nevím, prostě dlouhý seznam jmen, David Bohm, já nevím, kdo všechno, tak se inspirovali indickými védami, jo. Inspirovali se těmi vhledy prostě těch mystiků orientálních, ať už pocházejí prostě z jakýchkoliv jako filozofických systémů, převážně teda východních. Jo. A ukázalo se, že ten pohled jako těch moderních kvantových fyziků vlastně, že se obrovské množství jakoby faktů setkává s tím, tak co jakoby tvrdili ty východní filozofické a náboženské a mystické směry. Jo? Takže Čiže my jak si... žijeme v modernej dobe, akože kedy naozaj máme už neviem aké vyspelé technológie, ale v princípe by sme sa mali vrátiť späť a možno by sme získali väčší obraz pravdivosti, tak to mám pochopiť. No, já bych to řekl trošičku jinak, jo. Já si nemyslím, že bychom se měli jakoby vracet zpět. Já si myslím, že bychom se měli co nejvíc pokoušet o syntézu vědomostí a znalostí, ať už těch moderních. Víš, jako nemyslím si, že bychom měli odvrhnout vědecké výzkumy a říct, to, co výzkoumá věda, je špatně. A nebo stejně tak, jako vlastně dneska věda má často tendence odvrhovat právě to, co pochází jako z těch starodávných, víš, jako, že to je nevědecký ve smyslu, když si vem, jak cokoliv v lékařství nebo, já nevím, bylinkáři, víš, jako, Ano.
cokoliv z toho homeopatinu, a já nevím, co pochází jako z dávných dob, se považuje vlastně za dávno překonané a nevědecké a podobně, tak já si myslím, že jako vyrostla jistá bariéra, taková jakoby buď tak, anebo tak, víš, jako to si, a když to, já jsem celý život vždycky se snažil a přitahuje mě právě ta syntéza, víš, jako tak Prepájanie. A přesně to přeci bylo vidět v tom 20. století. Většina, dokonce a víš, teď mě vypadlo to jméno toho fyzika, co Oppenheimer, co byl vlastně tvůrcem atomové zbraně, tak ten studoval védskou literaturu, víš, a všichni ti, jako, nebo ne všichni, ale většina těch fyziků prostě si byla vědoma toho prolínání, jako té orientální filozofie, toho, že objektivní realita je vlastně, nemusí být tak úplně mechanická, hmotná, objektivní, a že to nějakým způsobem opravdu souvisí s tím, že moje vědomí, jo, nějakým způsobem vnímá jistý prostor variant vlnových funkcí a podobně a vytváří informace na základě toho, jakým způsobem to vědomí, čemu věnuje pozornost, jakým způsobem uvažuje, že vlastně ten systém víry, to, čemu ty věříš, tak ti vytváří jakousi optiku, která pak vlastně vytváří ten zážitek toho denního, toho, co prožíváš, tak ho vytváří vlastně na základě toho systému víry, toho belief systému. A to bylo třeba například krásně znázorněno ve filmu Matrix, jestli si vzpomínáš. Áno, tak Matrix to je taká kultovka, že v podstate sme sa na to pozerali ako na film, že skrátka sme si nevedeli predstaviť, že by sa takéto niečo mohlo vlastne aj stať, ale v poslednej dobe, hlavne posledné roky, majú mnohí ľudia pocit, ako keby sme boli v nejakom Matrixe, ej? Alebo sa nám No, to možno len zdá, ja neviem. dneska se mluví o tom, že ten Matrix, jo, ta trilogie, nebo ta, já už nevím, že to vlastně je dokumentární film a ne Áno, jako zábavný. ono by to aj sedelo, ale ty hovoríš o tej realite, o tom, že vlastne teda ako to vnímame. Ty si tam povedal slovko, že intuícia, cítiť a tak ďalej, tak toto sú také divné slová, ktoré za posledné hlavne roky sme mali akoby zabudnúť. Sme si ich mali nejak vymazať z tých našich slovníkov, pretože v podstate všade bolo taká tá veta, že verím vede a všetko len evidence-based medicine Presne. a všetko len akože odborníci. My teraz tu máme akože novú vládu a aj to som sa zabávala, že aké podprahové informácie idú cez tie mass media, lebo vlastne namiesto toho, aby spoužívali slovo úradnícka vláda, a tak hlavné médiá používajú dookola vláda odborníkov. Čiže odborník sem, odborník tak, tam. A možno, že to je len moje vnímanie reality a že to vlastne zle vnímam. Ale sa mi tak javí, že v podstate ide akoby o takú snahu ovplyvňovať tým slovom, že odborník, že keď sa povie odborník, tak tam majú ísť city, intuícia a všetko bokom, vlastne má sa brať iba niečo. Tak toto bola moja taká vsúka k tomuto a ešte by ma zaujímalo, keď sa bavíme o týchto veciach, že napríklad sme tu mali za tie posledné 3 roky to obdobie tej korony, tej pandémie a tam človek tiež nemohol nejak veľmi povedať, že moja realita je, že ma to nemôže postihnúť, ja sa cítim zdravá, tak už toto povedať bolo, ako by si tých ľudí vyzýval vlastne neposlúchať celosvetové opatrenia a hazardoval si so zdravím a ľudskými životmi a pomaly si mohol byť zatvorený do väznice. Čiže kedy vlastne vôbec človek si môže dovoliť a hlavne vedieť z tvojho kalibru, keď začne teda rozprávať takéto veci, stretávaš sa s tým, že bývaš znevažovaný alebo nálepkovaný za tieto svoje názory? Samozřejmě, ale jako, hele, myslím si, že když někdo veřejně vysloví jakýkoliv názor, tak se
najde možná nějaká část lidí, kteří s tím souzní, ale vždycky se najde velká část, kteří s tím nesouzní. Já se domnívám, že není potřeba nějak jako, víš co, jít, bavíme se o tom, jít proti proudu, jo? A jít proti proudu nese vždycky velká rizika, že jo? Nebo respektive velké výzvy, jo? Ale myslím si, že nikdo nikdy světu nepřines, žádný z velkých myslitelů nebo významných vědců nebo filozofů, kdokoliv, prostě ať si vzpomeneš na nějaké jméno z historie, které se ti vybaví, tak to byli, nebyli to ti, kteří šli s proudem. Že jo? Vždycky to byli. A já ohromně miluju čínské přísloví, jo? Které říká něco ve smyslu, že s proudem může plavat i chcíplá ryba. Víš? Ano, ano. Jo, ale to je tak obrovsky moudrý. Jo? S proudem prostě i chcíplá. Jo? Když to, já si právě myslím, víš, pak se dostávám ještě k těm pragmatickým aspektům, že obrovsky já si uvědomuji, jak obrovsky důležité je jako vnitřní pozornost. A teďka hele, řeknu takový klišé, jo, že pravdu hledat není třeba jakoby venku, ale uvnitř a tak dál. Víš, tyhle ty klišé, jakoby, víš, ezoterický a tak, tak dlouhou dobu jsem je třeba i sám já za kliše považoval, než člověk dospěje k stádiu, kdy opravdu se snažíš jako syntetizovat všechny různé pohledy striktně matematické, vědecké, fyzikální, rozumíš, s těmi filozofickými a mystickými a podobně. A přijdeš na to, že tyhle ty takzvaná kliše jako jsou obrovsky jako pravdivá v tom, jo, že jestliže se odvážím, jo, vystoupit z toho belief systému, který buduje celá ta společnost, jo, kde, když říkáš, když takzvaně viješ z vlky, tak seš prostě v pohodě, jo, ano. Jo. A, ale když najdeš v sobě odvahu, jo, a uvědomit si, že to, co prožívám, je výslednicí toho, čemu já sám věřím, jo, a že to, co je tam venku, je jenom zrcadlení, jistým způsobem zrcadlení mého nitra, jo, že celou dobu se vlastně dívám sám dovnitř, do sebe a ne ven. Víš, jak alchymisticky říkali, že jak nahoře, tak dole, jak venku, tak vevnitř, že to, co se mně zdá, že pozoruju tam venku, není venku, je to uvnitř mě, jo. Takže vlastně řešení nebo ten jako rozvoj, ten seberozvojová tendence, jako, nebo to, že prostě začnu používat svoji existenci k tomu, abych rozšířil svoje chápání toho, co prožívám, no, tak spočívá právě v tom, že obrátím svou pozornost dovnitř, což vlastně znamená i ven, jo, ale dovnitř v tom, že dojdeš k uvědomění si, že to, co prožívám, jo, je výslednicí toho, jakým způsobem, čemu věnuju pozornost, jakým způsobem se dívám dovnitř, jo. Je pak výslednicí toho, je pak to, co prožívám venku. A tím bych se jako dostal rovnou k tomu, co jsi říkala, jak to prostě pragmaticky používat v životě, jak mohu prostě se třeba vyléčit z takzvané nevyléčitelné nemoci, nebo jak prožívat různé krize, jak jsi říkala, zmínila si COVID a tak, s pocitem, s jistotou, že prostě když to ty ostatní chtějí hrát, tak dobře, ale mě se to netýká a tak dál a tak dál. Jo? Takže a tam bych řekl, že je v podstatě ten že ta odpověď je jako je i není jednoduchá. Jako je jednoduchá v tom, že stačí si uvědomit, že skutečně
všechno je jinak, jo? Že všetko je ináč, jo? Ve Páči smyslu, sa mi to heslo, že všetko je inak. Ty ho no, rád že používaš. přesně, no, protože já to vidím všude, kamkoliv se podívám. Hele, věda někdy prostě má tendence tvrdit, že zkoumá jako pravdu, jo? Že tam někde venku je pravda a my věcí jako objevujeme, jo, a když ji objevíme, jak už je to pravda jako navždycky. Víš, jako zas na druhou stranu, proč si nepřiznáme, že žádná z pravd, kterou kdy jakoby věda vytvořila, to tak vlastně nikdy nezůstala pravdou jakoby na věky. Všechno se neustále mění, to chápání, rozumí, co jsou to atomy, a teď pak přišla právě ta kvantová fyzika. Všechno se neustále jakoby promění, a proč bychom jako měli nutně jako prožívat ten stav mysli, že to tak, jak chápeme svět kolem nás dneska, tak je ten správný, jediný, pravdivý, a už se to nikdy jako měnit nebude, jako, nebo vyvíjet, jo. Hej. Jsou, no. A Takže, vedia, no. ano, dopovedz. Chtěl jsem říct, že jsou jako takové tři základní zdroje iluzí, víš, jako, že všechno je, že iluze jakoby bezpečí se v jedné knize krásné srdce šamana, se víš, že jako lidé mají tendenci si měnit svůj prožitek, svůj krásný sen prostě iluzemi bezpečí, jo? Že má člověk, že jako si člověk vytváří iluzorní bezpečí, a to je to, co mu pak jako přeměňuje ten krásný sen v noční můru. Jo? Když se narodí děcko, tak prožívá krásný sen, víš, jako nádhernou, to neprožívá strachy a to, ale pak se vlastně buduje ten systém těch vnějších prav, které vlastně jsou všechny založeny na pět základních strachů, jo. No, obrovsky doporučuji přečíst si knihu Napoleon Hill, jak přelstít ďábla, jo, kde popisuje těch pět základních strachů, jo. A šamani pak říkají, že vlastně na základě těchto strachů si člověk buduje iluze bezpečí, jo, že si mohu prostě pojistku koupit, vybudovat plot kolem, a že mi to nějak jako, rozumíš, zlepší, no. A ten prožitek, ale pravda je přesný opak, jo. Potom, Najväčšiu no. ilúziu bezpečia dnes ľuďom vytvára hypotéka, lebo No, vlastne přesne, bezpečne no. vedia, že No. prečo musia ráno vstať. Přesne, no. A pak je to iluze neměnnosti, že tak, jak je to teď, tak prostě i když se mi to třeba tak bude jako vždycky, jakože, rozumíš, základní charakteristika božské tvořivé přítomnosti je neustálá změna. Nikdy nic nebude navěky stejný. Jo? To je prostě ta proměnlivost, to je život. To je přesně to, proč jsme tady. Jo? A třetí je podmíněná láska, že třetí iluze, která ničí, jako že jsou věci, které jako mohu milovat, a pak jsou věci, které milovat nemohu, protože jsou špatný, zlý a nemorální a podobně. A že existuje něco, co by nebylo takzvaně od Boha, nebo co by nepocházelo ze mě samotného. Jo? Rozumíš? Takže no, nic, aby jsme se dostali zpátky k tomu tématu. Když se někomu podaří, a moc to přeju lidem, protože je prostě ten prožitek toho, co prožíváme, když uchopíte, víte, jedná se o uchopení zodpovědnosti za to, co prožívám sám za sebe. Vzdávám se té pomoci, víš, tam zvenku, prostě řekněte mi někdo, jak to je. Doktore, máš problém s mým kolenem, hele, mě bolí koleno, doktore, máš problém, udělej s tím něco, víš. Ano. Když se vezme, samozřejmě, že to znamená vzít zodpovědnost za všechno, co prožívám, sám do svých vlastních rukou. Jo. Neříkám, že to je úplně triviální, že je to jednoduchý, jako vyžaduje to jistou práci a podobně, ale když se to jako daří, nikdy se to nepodaří úplně, ale když se daří jímat tu zodpovědnost do svých vlastních rukou, tak se vlastně ten prožitek toho, co žijete, se mění jako z té pozice oběti, jo, a stáváte se vlastně tvůrcem toho, co prožíváte. Jo. A to bych každému obrovsky přál, protože pak nejste obětí toho, že doktor vyřknul diagnózu. Rozumím. Tam je to obrovské, ale o těch praktických, jestli se k tomu ještě možná dostaneme, jo, ty praktické jako aplikace toho, no, tak jako
jestliže se ti podaří jako naladit se a pochopit, jo, že všechno je jinak, jo, a že ty můžeš vlastně přijmout zodpovědnost do vlastních rukou a že nepotřebuješ prostě to, aby ti někdo říkal, jak se věci mají, jo, jenom, jo, tak pak se vlastně stáváš tvůrcem a ve skutečnosti jako objevuješ svoje vnitřní božství a stáváš se skutečně tvůrcem a nemůže pak někdo tak úplně jednoduše přijít a říct, hele, diagnóza taková, nebo peníze takový, nebo môže žiť jenom když a tak dále. Rozumíš? Jako... No, len toto je veľmi zložité a dokonca, keď sa budeme, alebo keď sa rozprávame o chorobách a diagnózach, tak niekto by mohol povedať, že no dobrá, teraz sa ľudia na základe tohto vášho rozhovoru, čo vy dvaja sa tu rozprávate, rozhodnú, že sa prestanú liečiť a niekto kvôli tomu zomrie. Hej, že skrátka, naozaj toto neodporúčam, že vy si tu, naši milí diváci, pozrite tento náš rozhovor a bez nejakého zisťovania si ďalších súvislostí skrátka len tak niečo odmietnete. No, ale jasne, no hele, ja sem, nepodsouvejme si sami, ano. Jako ni, ani jednou tady nezaznelo nieco o tom, že by niekto sa měl přestať léčiť, to taký... Hej, ja to jasne, rád dobře. Že No, radšej máš, to takto ja ti rozumiem, máš pravdu, ale máš pravdu, s kvantovým fyzikom, no. No, máš pravdu, poďme to zdôrazniť, aby tá mýlka náhodou neznikla, ako skutečne sa v žádném prípade nejedná o radu niekomu, aby nieco prestal se leč, nebo aby teďka na základe toho stratil dôveru odpojí z systém, infúzie. ale to vůbec ne, to vůbec, prosím vás, v žádném případě z tohoto rozhovoru bych nerad, aby si vzal nikdo jinou radu, než to, že je možné se začít dívat na svět trochu jinak než, a o to přeci ne, ten rozvoj je o tom, že se začnu dívat na věci a možná se ptát i na pravdy, kterým jsem celý život věřil, považovali za jisté, neměné, jako že ten měsíc tam prostě je, když se nikdo nedívá. A pojďme o tom jenom uvažovat. Možná tím uvažováním a konfrontací toho, čemu věřím, s těmi třeba novými myšlenkami, které sdílíme prostě právě v takovýchto kruzích jakoby s lidmi, které na nějaké cestě jdou, tak možná to někoho z nás může částečně malinko někam posunout jenom a začít třeba o některých věcech uvažovat trochu jinak a pak se pojďme sledovat sami sebe, kam taková změna chápání třeba může vyjít. Jo? Ale vůbec to není o tom, aby nejsem, jakoby bych řekl, jsem rebel, jo, jsem jako heretik, ale rozhodně nejsem jakoby revolucionář ve smyslu, abych říkal, pojďme prostě zbořit a pálit a ničit, jako to rozhodně ne. Já říkám, pojďme si dovolit syntetizovat nebo prostě jako pokoušet se dívat na to, co prožíváme, a připustit i pohledy, které nejsou třeba dneska jakoby populární nebo komfortní, nebo neprezentují se v médiích, v mainstreamových médiích, jo, že existují i různé jiné pohledy, tak pojďme je nelejblovat jako šarlatánské a já nevím, co všechno, dávat bludný balon, pojďme jenom od nich jako diskutovat otevřeně, s láskou, s otevřeným srdcem, který z pohledu na svět mi přináší lepší možnost prožívat ten svět, to, co prožívám. Co, jako, jsou to ty strachy, jestli se mám bát, prostě, jak říkáš, krize, koronavirus, energetika, co, a nebo prostě se mohu dívat na to, já jsem tvůrcem toho, co prožívám, a tak se to budu pokoušet prožívat víc a víc bez strachu, protože vím, že jsou to myšlenkové konstrukty, které do mě implementoval někdo jiný.
Priatelia, tu naše rozprávanie s profesorom Janom Rakom nekončí, keďže záznam trval vyše hodiny. Rozhodla som sa, že rozdelím tento rozhovor na dve epizódy. Už čoskoro sa môžete tešiť na tú ďalšiu. Dúfam, že tú dnešnú ste si vychutnali. Zároveň chcem poďakovať všetkým vám, ktorí podporujete podcast odznova aj finančne. A ako sa to dá urobiť a ako sa môžete pridať, vždy dávam informáciu pod video. Verím, že vám táto epizóda priniesla veľa osohu a keď sa vám páčila, neváhajte a pošlite informáciu o tejto epizóde ďalej. Želám krásne dni.